Vítám vás, milí Bejani, a spolu se podíváme, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, jdeme na to. Leden. V lednu budete mít takový spoustu takových pokušení, nástrah. A pozor na svoje finance, do čeho byste chtěli investovat, kupovat. Protože o tom je ten leden hodně pro vás takový zátěžový, taková zátěžová zkouška. Co se týče financí, opravdu dávejte si na to Bejani pozor, protože někteří z vás, neříkám, že úplně všichni, ale můžou mít takovou, jeden z vás může mít takovou nakupovací mánii až. A ten jeden z vás už teď na to čeká, ale opravdu informace pro jednoho z vás, ten, který na to opravdu jakoby čeká, že by má pocit, že se konečně v tom lednu může víc jakoby finančně rozšoupnout a tak, tak opravdu pozor na tu kvalitu daného produktu a vůbec celkově věcí. A to je informace pro jednoho z vás. Celkově v tom lednu vám můžou chodit takové informace i z vašeho okolí, jak lidi dokážou v tom lednu jinak ušetřit a spoustu věcí, že byste mohli více investovat peníze, není to jenom o nějakých nákupech, ale celkově byste teď mohli investovat svoje peníze do určitých věcí. Dejte si na to opravdu, Bejani, pozor. Vy nemáte problém být šetřivý a na to vás některý lidi mají tendenci z vašeho okolí dostat. Že teď nejenom byste mohli vylíst ty svý ulity šetřivosti a teď nejenom byste mohli to, co jste si našetřili na různý věci, že byste to, co jste si našetřili na různý věci, že byste mohli investovat do jiných věcí. A to je právě ono. Do jiných věcí. A tam můžete být někteří z vás jakoby v rozporu sami se sebou a budete hodně na vážkách, jestli to, co říká vaše okolí nebo nějaký lidi, do čeho byste, co byste si mohli koupit, co byste si za ty peníze všechno mohli a levně. Jo? Pozor na to levně. Pokud se chcete opravdu takhle, takovýmhle způsobem rozhodovat, tak opravdu tyhle ty lidi jsou mistři ve svým počínání. A na to berte potaz. No, já neříkám, levní věci můžou být taky kvalitní, ale abyste tomu nepropadli. Jo? Protože máte být prostě opatrný. Důvěřovat, ale prověřovat. Asi takhle. Taky další věc je tam, že jeden z vás, aby ho to nezrujnovalo ten leden finančně, jako kdysi ve své minulosti. A to je další informace pro jednoho z vás. Celkově minulost. Budete mít takový tendence se vracet do nějakých určitých fází své minulosti. Není to o tom, že byste svoji minulost nějakým způsobem jakoby vyhledávali, ale jde o to, jak se posouváte. Tak jak uchopíte svoji minulost v tom lednu, je pro vás zásadní a pro vás, Bejany, opravdu klíčová.
Protože pokud jste prošli určitými změnami ve svém životě a bylo jich hodně, tak ta minulost se bude vracet, aby jako tady, takový jakoby test, jestli opravdu jste tak už vyrovnaní v nějakých těch věcech ze své minulosti, abyste do toho nepadali zpátky. Proto říkám, jak jste uchopili a vyrovnali jste se svojí minulostí. To už záleží na každém z vás. Ale ty finance se vás celkem v tom lednu budou dotýkat. A ta minulost. Tyhle ty dvě věci se vás v tom lednu, Bejani, nejvíc budou dotýkat. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.